trávím tuto chvíli v Antarktidy, přesunuli jsme se do Union Glacier a následně pak i do Base Campu pod Vincem, takže já v tuto chvíli už koukám přímo na vrchol nejvyšší hory Antarktidy, mám Vincem. A přesun byl úplně parádní. Je to takový jakoby ze science fiction. You win a rapid COVID test. Okay. So you're so lucky. Thank you very much. I can say I'm enjoy in. It because it's not enjoyable. Bye. And your test will be alright because it's just one line there. So, going up one line. Tak to dneska vypadá slibně. Až jednou jsem byl vidět na jiný planet, tak to asi bude vypadat podobně. Pravda, odbavení bylo vlastně víceméně v garáži nebo v hale té společnosti Antarctic Logistics, kde je to spojení. Nicméně dostal jsem skutečně jako vytištěný boarding pass, který mi pak oprávnil ke vstupu na palubu letadla, které opravil Icelandic Airline a které letělo těch 4,5 hodiny přibližně na Union Glacier. Počasí bylo parádní, takže jsem krásně viděl. Přistání je na hranolatou ledovou plochu, což je takový zajímavý zážitek, protože jsem poprvé v životě zažil to, že letadlo se pak po zemi pohybovalo smykem. Stačilo jen trošičku vlastně, že se pilot rozvášnil při pohybování se a najednou se to stalo jako neřídelný, tak to bylo jako pěkný moment. No a pak už to šlo ráz na ráz, vlastně tím, že bylo pěkné počasí a vlastně, že půjde letat, tak jsme co nejrychleji nastoupili do malého letadílka, kterým jsme přeletěli pod Mount Vinson. A já teda teď v tuto chvíli sedím ve stanu, kolem mě je mlha, takže dobře, že jsme přeletěli včera a doufejme, že zítra nám počasí dovolí, abychom vyrazili. Takže zdravím všechny z ledničky. Krásný den přeju.